Čau, lidi, tady je Aty a dneska budeme opět kreslit. Jelikož se vám první díl líbil natolik, že jsem si díky němu našel spoustu příznivců, no ale když na tím přemýšlím, tak i spoustu nepřátel. Zdravím tě, Metkio. No ale zkrátka bych musel být asi úplný debil, kdybych nenatočil pokračování. No ale tak pokračování máme tady. Ale od prvního dílu tady máme pár změn. No, nejsou to žádný drastický změny, jenom pár vylepšení. Tentokrát nebudu kreslit youtubery, který jsem si vymyslel sám, ale budu kreslit youtubery, který jste mi napsali vy do komentářů pod minulý video a který tak trošičku znám. No ale protože jste mi jich napsali tolik, že do tohoto videa by se určitě všichni nevešli, rozhodl jsem se, že z těch youtuberů budu losovat. Napsal jsem si je na takovýhle malinkatý papírky a hodil do týhletý kšiltovky, kterou jsem si bez dovolení půjčil od svého bratra. Není moje. Já bych na sebe asi nikdy rovný kšilt nenavlíknul. Pořádně naše osud jí zamícháme a jdem vylosovat prvního youtubera. Je to Hogi. Tak jo, zavážu si opět oči, ať je to větší stranda. A jdeme kreslit. Takže Hogi, jo. Hogi. Začneme samozřejmě zase u hlavy. On si pořád stěžuje, že má hrozně debilní vlasy, takže já mu nakreslím hrozně debilní vlasy. A on je takový hyperaktivní, takže ty oči dělá nějaký velký. Samozřejmě uděláme nějaký tělíčko. Jaký jsou jeho zájmy? On samozřejmě hrozně rád zpívá, takže já mu nakreslím takhle mikrofon, který je na stativu ukulele. Jo a samozřejmě Hogi, prasátka, to je neodmyslitelná věc. Takže tohle to je Hogi a já si dokouknu na výsledek. Holy shit, co to je? Furt přemýšlím, co mi to připomíná, je to takový... Nevím, no. Ještě možná teda, kdybych tomu dokreslil takhle prostředí, takhle pár tady důležitých věcí, tak by to nemuselo být špatný. Takže jsem tady takhle dokreslil čáru jako zem, tohleto, co se tváří tak jako divně a možná si říkáte, co to je mrak, který fouká. Fouká vzduch, vítr, přímo hurikán. A celý to takhle strhává na jednu stranu a odfukuje Hogiho a samozřejmě všechny, který má rád. A jelikož Hogi je hrozně prťavoučkej, tak ho to celýho odfouklo a Hogi se stal obětí hurikánu. OK, nevím, co dál bych tomu ještě nakreslil, prostě tohle to je Hogi. Tak jdeme vylosovat dalšího youtubera. Zabořím své nezbedné prstíky do usudí a už ho mám. Ježmarja. Nemůžu něco jinýho. Jan Zelenka. No jo, tak jdeme kreslit našeho oblíbence. Honzíka Zelenku. On nosí takovou tu patku, jestli se nepletu. On je takovej jako nemoc mohutnej, zadeček jedné straně a hlavně ruka v bok. No a jelikož Honzík samozřejmě je homosexuál, tak má strašně rád, no vy víte co, zkrátka chlapský přirození. To možná vypadá jako kytička, co jsem teď nakreslil. Má rád, když na něj někdo bude vystrkovat zadeček, to je nějaký jeho přítel, který samozřejmě čeká, až ho Honzík udělá šťastným. A Honza Zelenka je hotov! Bože! Já fakt nevím, co si mám myslet, ale asi jediný, co se mi z toho jakžtaž povedlo nakreslit, je ten penis. Doufám, že to není nějaký tajný znamení. Každopádně, když se na to tak nějak jako koukám, tak mi to strašně připomíná jedno mystický zvíře, takže to tady trošičku doladíme. Po mém vylepšení to vypadá nějak takhle, takže to, co měl být původně Honza Zelenka, mi trošku připomínalo takovýho Pegase, na kterým se vozí Honza Zelenka a táhne za sebou tyhle ty tři věci, což je nějaký intergalaktický obří dildo, tady nějaká vakuová pumpa a to třetí je nějaká hrozně zvrácená erotická pomůcka. No a letí vstříc duze, to znamená, že letí do nějakého gejbaru za nějakýma svýma lidma se stejnýma zájmama a tenhle obrázek mě nějak začíná strašně pálit v rukou. Je to nějaký teplý, takže se jdeme radši vrhnout na posledního youtubera. A do třetice vylosujeme někoho zajímavého a tím třetím šťastlivcem je Aska Gangsta. OK, to by šlo. Takže další maskovaný hrdina bojuje za svobodu YouTube a provokatér v jedný osobě. A já teď nevím, kde mám tušku. A tady. On dostal takovou tu bandáž, která se dá koupit úplně kdekoliv, taková ta klasická. Bude něco držet, možná ty, kteří znají Aska Games, to budou vědět co. Tak, nakreslíme nohy, no a v té ruce samozřejmě drží kytku. Jelikož já umím nakreslit jenom dvě kytky, což je kopretina nebo růže, tak nakreslím tu kopretinu, ale všichni si budeme představovat, že to je rododendron. Ale taky samozřejmě, co je k Askovi podobný, je ještě takový ten květináš, kde má takový to kuře. Jelikož on si celou svoji slávu v podstatě hodně založil na svém oblíbeném vulgarismu kurva, tak nakreslíme nějakou lehkou dívku tady. A já doufám, že si nebudu muset volat záchranku, až mě najde Aska Gangsta a zabije mě za to, co jsem momentálně nakresl. Já se tam nechci podívat. Co to
je? Dámy a pánové, tohle je Aska Gangsta. Takhle nějak to vypadá, ale neřekl bych, že je to Askovi nějak moc extra podobný. Řekl bych spíš, že teda vůbec mu to není podobný. Takže opět budeme muset zakročit se svýma opravama. No, tohle vypadá trošku použitelně. Tohle to, když se trošku zarovná. No, tak by to nemuselo dopadnout úplně marně. Takže přivítejte Asku, a.k.a. Kovboje na divokém západě. Tady samozřejmě máme kovboje, kovbojský klobouk, bez něho by se žádný kovboj neobešel. Na divokém západě asi ještě neměli moc rádi žiletky, po případě holič asi byl moc drahý, protože tenhle ten kovboj je evidentně chudej, tak je hodně zarostlej jako brumbál a v ruce drží laso, se kterým točí takový kovbojský takový to. Tady u kyblíku stojí jeho oběť, po který samozřejmě se snaží hodit laso, chytit ho za krk a stáhnout ho tady do toho kyblíku s mokrou vodou, aby si udělali nějaký pořádný ice bucket challenge. OK, tak tohle to byl poslední youtuber dnešního videa. Pokud se vám i tohleto video bude líbit, tak nezapomeňte hodit palec nahoru a třeba natočím nějaký další díl. Dolů do komentářů mi můžete psát nějaký další osoby. Tentokrát už to nemusí být jenom youtubeři, můžou to být třeba i celebrity, nějaký známý osobnosti. Zkrátka, všechno možné, co vás napadne, napište to dolů do komentářů, co bych mohl nakreslit a kdo ví, třeba nakreslím ten váš návrh. Takže to je ode mě z tohoto videa úplně vše. Mějte se a někdy příště u nějakého dalšího videa se opět budu loučit. Čau.